Ahoj, já vás vítám u svojí nepravidelné série Proč? A dneska se dozvíme, proč je skvělý být doktor. Můžete si hrát s udělátky, o kterých se nám smrtelníkům ani nesnilo. Pod pláštěm můžete klidně chodit na ostro. Můžete klidně škrábat jako prase a stejně to po vás musí přečíst. Tyhle práce si můžete klidně i zapíchat. Na co myslíš? Jo, a nemusíš být žádný všeuměla, aby ses udržel klientelu. A když už vážně netušíte co, tak širokospektrální antibiotika to jistě vyřeší. Můžete lidem klidně zakazovat jejich oblíbený dobroty. Když vám něco je, tak nemusíte chodit k doktorovi. Denně můžete legálně otlapkávat spousty lidí. Stačí říct, odložte si. Tam jdeš s kašlem, jsi ve spodním prádle, ani nevíš. Před kanceláří na vás čeká hromada lidí, která vás ráda uvidí. Když jste doktor, tak můžete cestovat časem. Děkuji, že jste se na video dívali, doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, dejte určitě like, budu ráda i za komentář a úplně nejradši budu za odběr nebo sdílení. Mějte se báječně a u dalšího videa. Ahoj!